co jste po třetí tady pil, už je to už tady po třetí. Víte, která čtvrť je nejjižnější v Praze? Pokud typujete Zbraslav, tak máte pravdu. A se Zbraslaví sousedí i Lipence, malá obytná čtvrť s vesnickou atmosférou, kterou již dlouhou dobu spojuje linka 241 se Smíchovským nádražím. Doprava tady prošla obměnou až v roce 2017. Nejprve došlo k zavedení autobusové linky 243, sloužící pro menší chatové oblasti Kazína a Dolních Černošic, ke které po roce a půl přibyla další linka s číslem 242. Jenž předchozí jmenovanou nejen vystrnadila z Dolních Černošic, současně však poprvé vjela do jihovýchodní části Lipenců, v níž přibyly tři nové zastávky. První se jmenuje Na Lhotkách a nalezneme ji tam někde v kopci. Název druhé je U Žlábku a tu můžeme hledat zase směrem dolů na severozápad. Poslední třetí se pak jmenuje Ke Štěrkovně a té se budeme věnovat dnes. Stále mi však vrtá hlavou jedna věc. Proč to tu vypadá jako obratiště? No, protože to obratiště být mělo. Kolem roku 2017 vznikl nápad na prodloužení linky 129 z dnešní Konečné Baně přes novou zastávku Pohledná do Konečné v těchto místech. Jenže se zjistilo, že kvůli ostré zatáčce na této poměrně úzké silnici by autobusy těmito místy těžko projížděly. A pak se zrodil nápad na linku 242. Po krátkém historickém okénku se však raději věnujme vybavenosti zastávky. Obě nástupiště jsou tvořená obyčejným zastávkovým označníkem s jízdním řádem na červeném sloupu, respektive lampě. Běžný koš zde také nenajdeme, ale alespoň se v blízkosti nachází popelnice na tříděný odpad. A na lavičku ani podobný ekvivalent si nesedneme, maximálně snad můžeme využít tento podstavec. Opačné nástupiště nalezneme za můstky přes Kyjovský potok. Na rozdíl od prvního je vybaveno kromě zastávkového sloupku i košem a lavičkou na pro tento účel speciálně upraveném chodníku. Při čekání na autobus nám společnost dělá malebná zvonička, křížek nebo v roce 2019 pečlivě zrenovovaná retenční nádrž zvaná U Křížku. Název Ke Štěrkovně má taktéž docela zajímavou historii, neboť kousek odtud skutečně stála Štěrkovna, zrušená mezi lety 2003 a 2006. Vedle taktéž stála cyklokrosová trať kilometrové délky, nicméně v současnosti zde už všechno pomalu, ale jistě zarůstá. Po Štěrkovně toho už moc nezbylo. Snad jen zbytky příjezdové silnice nebo betonové kvádry podél ulice Kvítopně, na kterých stával plot. Určitě si však všimněte, jak se na jejím místě postupně příroda obnovuje. Tam, kde se před několika lety těžil štěrk, dnes nalezneme lesík a široké pastviny. V případě, jestliže se chcete projít, můžete po vyšlapané cestičce podél potoka dojít k obratišti Baně a poté dál například k oboře Daliborka nebo k několika vyhlídkám na Vltavu a její protější břeh. Opačným směrem bychom následně došli k osadám Údolí Hvězd a Kazín, přičemž z té druhé jmenované jsme se mohli do října 2018 svést přívozem do Černošic Mokropes, teď se však musíme vrátit autobusem. Poslední možností, kam odsud dojít, je do zástavby satelitních vilek. Jen žádnou velkou krásou neoplývají, spíše působí, jako byly vystavěny metodou kopírovat a vložit. Prostě, že jsou dosti podobné, i když některé mají i bazén nebo prolézačku. Ale je čas se vrátit k zastávce. Nutno podotknout, že zde ještě před pár lety žádný autobus nejezdil. Však si vezměme, kdy byla linka 242 spolu se zastávkou Ke Štěrkovně zřízena, tedy v prosinci 2019. Avšak díky klidné atmosféře Lipenců, zajímavému rozpoložení nástupišť a unikátní retenční nádrži si toto místo zaslouží pěkných 57%.